Takže já zdravím všechny farmáře, farmářky. Teď tady budeme takový menší pokus natočit Fendt 516 Vario Profi Plus na schrnování směsek ovsa s jetelem z Krone Svadro 1400 Plus nějakých 13,5 metrů při plném roztažení. Ještě bych chtěl upozornit, je to opravdu jenom taková zkušební natočení s telefonním telefonu, takže to. Tady mám teda nějaký základní nastavení vůči traktoru a nahrnovače, nastavený otáčky. Ještě dáme druhý maximální, tak jezdím jinak teda na pedál, joystickem si jenom případně přibržuju, nebo tam mám nastavený funkce na nahrnovač, rotoru, dávání nahoru, dolů, jednotlivý, každý rotor jde zvlášť, nebo můžu všechny při zmáčknutí end, jdou potom nejdřív přední, sekundu a půl na to jdou zadní, takže to parádní, to mám tam nastavený dva tempomaty, jeden na 6,5, na ten jedu teď, druhý na 8,1, podle hmoty si můžu přecvaknout, je rychlejš, pomalejš, popřípadně, či je hodně hmoty, tak ještě třeba na ten pedál brát zpomalit. Tento traktor je teda přidělený v podniku, takže s ním jako jezdím, mám ho teď teprve prvním rokem. To. Tady Fendt 516 s navigací skoro v plné výbavě, má navigaci přesnou, že se s ním sejí i kukuřice. Takže má nějakých 165 koní, je to teda čtyřválec, ale vzhledem k tomu, že tady máme nějaký kopce, prostě ty železné hory, oblast Slavíkov, DVPM Slavíkov, podnik, takže smekám, co jako ty traktory všechno tady dokážou jezdit, nač jsou takové malý čtyřválce. Nač ještě potom konci týdne půjdem držit, to už zase snad půjdem návěsu, takže zase budem tahat odvážit žito, kdy to budem sekat řezačkou napřímo, diskovkou. Máme klas Jaguara 940, tadyhle už taky kolem mě jezděj, sbíraj, jsou ratě. Takže se omlouvám, že to je teda z telefonu, opravdu chtěl jsem si to jenom zkusit. Kdyby se to líbilo, popřípadně to, mohl bych pouvažovat o nějaký koupi, nějaký ty kamerky a dělat třeba nějaký ty videjka přibližně, kdyby někoho něco zajímalo. Tady vlastně mám na půlce monitoru, mám ten nahrnovač, kde vidím jednotlivé ty funkce, teď jsou třeba rotory v plovoucích, nastavený to, dáme počítadlo hektarů, teď mám teda nějakých 139 hektarů v těch směskách, plus teda 5 hektarů, jsem si to zapomněl vynulovat, takže 5 hektarů jsem měl ještě na, co jsem měl na jetele zas, takže než letos, máme teď začátek července, letos už tím mám od 1. července už s tím mám skoro 1000 hektarů, nebo od 1. června, takhle omlouvám se, že za měsíc a něco už s tím mám skoro 1000 hektarů, nějakých 660 hektarů byly louky, pak tam bylo nějakých 50 hektarů sena, 180 hektarů jetelu, teď máme 180 hektarů směsek a pak se to začne to, takže teď máčknu jeden, zvedne se jeden rotor, druhý a tak asi s tím hraju na tom joysticku.
to teda nastavený, takhle jsem to přebral, osobně jsem si to nenastavoval, vyhovuje mě to, takže jsem si to nechal. Jako každému by to třeba vyhovovalo nějak jinak, takže není problém, z toho v tom Fendu se nechá to hodně, hodně, opravdu hodně nastavit. Zakresluje mě to, to tady nastavený, že mě to zakresluje jakoby řádek, to si pak teda promazávám jednotlivě, aby mě to zbytečně nezabíralo místo, ale třeba když nahrnu jetel, který je rozházený, když není svaký řice, se rozhazuje obracičem, tak to je vlastně volná plocha, takže si to tady ještě nastavím na celý záběr nahrnovače kvůli líchám a můžu klidně jezdit na navigaci, prostě, že traktor jezdí sám. To už dneska není nic jako novýho, že jo, ale člověk u toho aspoň trošku odpočne. No, tak to by bylo jen tak zkrátka asi ode mě všechno, jen tak říkám na zkoušku, takže mějte prosím vás toleranci, točím něco takového úplně poprvé, takže budu rád, když třeba trošku vezmete ohled. Takže to, takže jinak si přeji hezký den a mějte se hezky, dar farmáři.